Буду сваты, буду чурат на мраки. А кто не мне назови, на чурани корну вечура се таки. Будеме там столу, вечураме се долу, аж до пекла самого, там ать нам то заплати. А же сваты не буду, буду аспонь богаты. Купим си я летадло, вилетим с ним над мраки, вечером се так. Slovy nad operetním dílem Jary Cimrmana. Považujeme za nutné uvést vás do problematiky tohoto Cimrmanova žánru ještě dříve, než vám předvedeme samotné dílo Hospodu na Mytince. Když jsem se před lety seznámila s obsahem truhly, v níž byl uložen odkaz našeho Jary Cimrmana, a když jsme se s kroužkem nadšenců rozhodli zasvětit svůj život mistrovu géniu, netušila jsem, a myslím, že netušili to ani mí kolegové, že v rámci své vědecké profese budu muset i veřejně zpívat. Přesto však jsem se tohto úkolu podjala, a to i přes domovy svých rodičů, protože jsem si řekla, nejde o zpěv, ale o pravdivý obraz Cimrmanova díla. Jehož podstatnou částí je i dílo operetní. A tak, přátelé, kdykoliv dnes večer uslyšíte jednoho z nás zpívat, uvědomte si, nejde o zpěv. Cimrmanova cesta v operetě nebyla lehká. Jako ve všem, co dělal, chtěl i zde dosáhnout absolutní dokonalosti. Cimrmana libretistů například nejvíce znepokojovala otázka rýmu. Rýmy jako krása, jása, nese, v lese, beru, všeru, které nám připadají dokonalé, Cimrman považoval pouze za polorýmy. Podle něho posluchačeno právo na naprostý souzvuk. Tato teoretická úvaha ho dovedla až k teorii absolutního rýmu. Jejím základem je tvrzení, že dokonalý rým lze vytvořit pouze opakováním téhož slova. Uveďme si ukázku z jeho operety Uhlířské Janovice, a to árii Uhlíře Jana. Miloval jsem děvče krásné, měla oči tuze krásné, vlasy měla jako len, na poličku plela len. Naše staré hodiny by 4 hodiny. Sotva jsem s ní pohovořil, řekla, abych pohovořil. Zda mi staří dají dcerku, když jsem viděl venku dcerku. Naše staré hodiny by 4 hodiny. A tak dohodla se svatba a brzičko byla svatba. Bydlíme teď na statku. Rodiče též na statku. A samozřejmě refrén, naše staré hodiny, bijí 4 hodiny. Jak jste slyšeli, verše opravdu znějí velice libozvučně. Ovšem, náročnější posluchač se přesto neobrání pocitu, že dokonalosti rýmu bylo dosaženo jaksi na úkor obsahu. Cimrman proto hledal způsob, jak zachovat absolutní rým, aniž by omezoval myšlenkovou stavbu verše. Našel ji zavedením tzv. Akustické konstanty. Co to bylo? Princip spočíval v tom,
že každý verš se uzavíral stejně znějící a velmi zpěvnou skupinou slabik, která však nedávala v daném jazyce významový smysl. Cimrmanovy konstanty vzbudily svého času značný ohlas. Jak o tom například svědčí dnes už zlidovělá balada o kuplířce z Friedlandu v severních Čechách, která po okolních vesnicích skupovala hezká chudá děvčata pro svůj pochybný podnik. Vy tu baladu určitě znáte a tak pocituji jen část. Jede paní z Friedlandu, dia, dia, dá. To je ta konstanta, dia, dia, dá. Co si přeje paní z Friedlandu? Konstanta, dia, dia, dá. Přeje si dceru, dia, dia, dá. Která to má býti? Dia, dia, dá. Má to býti růžena? Dia, dia, dá. A my vám ji nedáme? Dia, dia, dá. A my si ji vezmeme? Dia, dia, dá. Z dalších mistrových konstant uvedeme jen ty nejúspěšnější. Z domácích je to například akustická konstanta Bač, bač, juchare, známá dodnes na Klatovsku. A taky velice známé klasické kábr. Ze zahraničních uvedme alespoň košické ioj, alpské pojdalaridy, až za oceán proniknuvší já, jupi, jupi, já. A v dálné Indii zdomácněný pokřik fotbalového mužstva, dožadujícího se předčasného ukončení zápasu, konstantou nehru, nehru. Tolik tedy obsahu Cimrmanova pokrétního díla obecně. A teď vás, vážení přátelé, z osudy jeho stěžení zpěvohry obeznámí profesor West.